Bojí mě břicho, jenom 1000 donate. Čete jste k hovnu, pošlete víc peněz, jinak agregát nepřežije. Se podívám do tvojí chat historie. Chat, můžeme někdo vysvětlit, proč je čeklal takový vypatlaný kokot? Datum zprávy, prosinec 2023. No. Tak ty jsi profesionální hater, jako pojďme si to říct. Ty jsi použil chat jenom v... Jak kde je, senský dál.